Dobrý den, vítejte u vysílání 37. týdne kabelové televize Hlinsko v letošním roce. Připraveny jsou zprávy. Se starostou Hlinska Miroslavem Krčilem jsme hovořili o velké poptávce po městských bytech v Prošvicově ulici i plánu zahájit přípravu pro výstavbu dalších nových bytových domů v našem městě. Stavba bytového domu na sídlišti už finišuje, přihlášky byly podány. Jaké fázi je to nyní? Tak my jsme měli termín daný do konce srpna pro podávání přihlášek. V tuto chvíli evidujeme zhruba 50 přihlášek bytů, máme v tom domě 24, takže je tam převis. Nás samozřejmě těší, protože je to evidentní a důkaz toho, že především mladí lidé chtějí tady v Hlinsku u nás bydlet, což je pozitivní zjištění, takže v tomto směru určitě budeme podnikat i další kroky. Prozradil jste, že jsou to především mladí lidé, budou se stavět nějaké další domy? My jsme záměrně nastavili podmínky pro přidělení těchto městských standardních bytů tak, abychom uspokojili poptávku tady místních hlineckých a především těch mladších, kteří chtějí v Hlinsku zůstat a chtějí tady dál fungovat. A vzhledem k tomu, jaký jsme evidovali zájem o tyto byty, tak jsem vydal pokyn našemu odboru investic a majetku, abychom dokončili projektovou přípravu výstavby dalších bytových domů. Tentokrát to je ten projekt, o kterém už jsme hovořili, a to je projekt na louce před teplárnou. V tuto chvíli budeme řešit výstavbu těch prvních dvou bytových domů, to znamená ten solitérní, který je ve špici toho pozemku, a pak ještě ten takový ten dvojdům se společnými podzemními garážemi, který je v prostředku. Takže takhle bychom chtěli začít. Rádi bychom vybrali projektanta dokončení projektu, protože máme v tuto chvíli projekt pro územní rozhodnutí, máme územní rozhodnutí, takže předpokládáme, že zhruba do roka bychom mohli mít zcela kompletní projektovou dokumentaci, a pak uvidíme, já budu určitě navrhovat, abychom s realizací příliš neotáleli a začali jsme stavět, co to půjde nejdříve. A kolik bytů by tam mělo být celkově? Tak tam by to měly být také řádově desítky bytů. My v tuto chvíli uvažujeme o dvou formách bydlení. První jsou nájemní, standardní nájemní městské bydlení, a druhá forma by bylo družstevní bydlení, ale v tuto chvíli ještě obě tyto záležitosti budeme dále ladit. Nechci předbíhat, ale pokud půjde všechno podle plánu, kdy by mohli lidé v nových bytech bydlet? Myslíte úplně v těch nových na utepárny? To si netroufám teď předjímat, to jsme ještě úplně na začátku, ale já bych osobně si přál, kdybychom v roce 2026 začali stavět. Projekt cyklostezky z Hlinska do Jeníkova bude dokončen během letošního podzimu i díky finanční podpoře Pardubického kraje. Více už se starostou Miroslavem Krčilem. O cyklostezkách, které budou spojovat naše město s okolními obcemi, jsme už hovořili. Jak je na tom nyní cyklostezka Hlinsko-Jeníkov? V současné době se dokončuje projekt této cyklostezky, takže my bychom měli zhruba někdy do měsíce mít kompletní projektovou dokumentaci. Žádali jste o dotace, vyšlo to? My jsme žádali o dotaci na pořízení této projektové dokumentace, protože Pardubický kraj vypsal dotační program. My jsme uspěli, získali jsme celkem 500 000 korun, takže nám tato částka pokryje většinu těch nákladů na projekt, což určitě pro nás je příjemné. Tato akce je společná s obcí Jeníkov, takže my koordinujeme a domlouváme se na průběhu přípravy této akce právě s Jeníkovem.
vy už máte vyřízená veškerá povolení, třeba HKOčko a dál. Jak se bude teď postupovat, až bude hotový projekt? Tak my budeme mít stavební povolení a už v tuto chvíli se rozlížíme a prověřujeme, jaké jsou dotační možnosti na realizaci této cyklostezky, takže de facto tam vidíme dvě možnosti. Buď to bude ze Státního fondu dopravní infrastruktury, to je jedna možnost, anebo pak z integrovaného regionálního programu, takzvaně z IROPu, což jsou peníze z evropských fondů. Uvidíme, jaký ten program a kdy bude vypsán, jaké podmínky a podle toho se rozhodneme. Takhle je naše dohoda s panem starostou Zjeníkova. Jak je to s pozemky? Tak konkrétně tento projekt ohledně pozemků máme vyřešený, protože zhruba polovina trasy vede po pozemcích obce Jeníkov a druhá polovina, tak ta je na území města Hlinska a vede po pozemcích, které jsou ve vlastnictví města Hlinska, takže tam nehrozí žádná kolize, žádný problém, takže v tomto směru si troufám tvrdit, že ten projekt je jaksi nejblíže k realizaci. V pondělí 9. září se konalo v multifunkčním centru 9. zasedání zastupitelstva města Hlinska, svolané starostou města Miroslavem Krčilem. Po zahájení následovaly kontrola zápisu z 8. zasedání zastupitelstva města Hlinsko a schválení programu zasedání zastupitelstva města. Jako další přišla na řadu zpráva o činnosti Rady města Hlinsko, dále zápis kontrolního výboru a rozpočtová opatření k 19. srpnu 2024. Projednalo se hospodaření s majetkem města a úvěr na investice 2024. Následovaly zpráva o uplatňování územního plánu Hlinsko za období únor 2020 až květen 2024. Poté už se schvalovala obecně závazná vyhláška města Hlinsko o stanovení koeficientu daně z nemovitostí, o regulaci provozní doby hostinských zařízení a o zákazu konzumace alkoholických nápojů na vybraných veřejných prostranstvích a také dodatek číslo 2 ke zřizovací listině příspěvkové organizace Městské muzeum a galerie Hlinsko. Následovaly diskuze a závěr. Na kompletní záznam 9. zasedání zastupitelstva města Hlinska v roce 2024 se můžete podívat na obrazovkách kabelové televize Hlinsko od pondělí 16. září nebo je naleznete na webu ahp.cz, kde si je můžete z archivu kdykoliv přehrát. O programu, který připravuje na týden poznání Gymnázium Hlinsko, jsme hovořili s ředitelem školy Marianem Solčanským. Gymnázium Hlinsko se zapojilo do týdne poznání na Hlinecku. Co nabíde návštěvníkům? Tak, dobrý den. Pro gymnázium a střední odborné učiliště to byla obrovská výzva. Nabídneme přednášky, workshopy, a divadelní vystoupení, a to jak na středním odborném učilišti tady na Prošvicově, tak i v samotné budově gymnázia. A kterým cílovým skupinám jsou programy určeny? Je to napříč věkem, počítáme s tím, že nás navštíví školky, samozřejmě základní školy tady z okolí, a určitě jsme otevřeni i pro dospěláky. Minimálně divadelní představení bude koncipováno pro širokou veřejnost, takže i pro ty dospělé. Kdy se mohou návštěvníci hlásit a musí se nějak registrovat? Ano, na internetu jsou registrační formuláře, takže školy by si tam měly vybrat termín, můžou si zabukovat počet dětí, které přihlásí, takže všechno probíhá online. Můžeme prozradit něco z připravovaných aktivit? Určitě, já osobně se velmi těším na divadelní vystoupení Lady Leškovové, budou tam včelařské aktivity, bude tam povídání o kamenech zmizelých a nebo o historii mlékárenství. Takže srdečně zveme celou veřejnost, od dětí po dospěláky napříč generacemi. V týdnu poznání se mohou návštěvníci podívat i do firmy Becker Elektro.cz, více už s generálním ředitelem Janem Lesným. Společnost Becker Elektro.cz v Hlinsku působí již od roku 2001. Na co se specializuje, co vyrábí? Tak především bych chtěl vysvětlit, že
Společnost Bakr Elektro CZ je členem koncernu NIBE, a to tak, že koncern NIBE má 3 divize, je tam spousta firem, které vyrábí elektrická topná tělesa, v té divizi jsme my, Bakr Elektro CZ, ale pak jsou tam ještě další 2 divize, které se specializují na výrobu tepelných čerpadel a luxusních krbových kamen. V té divizi elektrických topných těles tam je zhruba koncentrováno 100 společností a koncern má tady v České republice v současnosti 3 firmy. Ta specializace vyplývá vlastně z té účasti v té divizi elektrických topných těles, čili především jsou to topná tělesa pro výrobce domácnostních spotřebičů, ale i různých průmyslových aplikací. Mohl byste nám v krátkosti nastínit vývoj firmy od roku 2001? No tak tím nejdůležitějším krokem, který byl, tak to bylo v roce 2001 provedená akvizice společností, a to tak, že ten koncern NIBE Industrial zakoupil část, takzvaný Panner, část bývalé ETI, právě tu výrobu elektrických topných těles, a paralelně v témže roce koupil i společnost. Tehdy se nazývala Eltop Praha, dneska už je to Bakr Eltop v nedalekých Miřeticích. V té době tržby společností byly dohromady něco přes 200 milionů. K dnešku již je to záležitost nějakých 600 milionů korun, 600 a více milionů korun, pokud vezmeme obě společnosti dohromady, což nejlépe dokumentuje právě ten vývoj, který společnost udělali. Tady v té firmě Bakr Elektro CZ tím hlavním drivem vývoje bylo to, že jsme vyráběli dříve tradiční trubková topná tělesa pro spoustu aplikací, a v průběhu času docházelo k postupnému vývoji aplikací na bázi tištěných topných těles. A v roce 2012 došlo k tomu, že jsme získali první automotive projekt, tehdy pro zákazníka, který dodával firmě PSA ve Francii, dodával řešení pro předehřev močoviny do katalyzátoru. A ten projekt trval 7 let, vyrobili jsme přes 7 milionů topných těles, a na to pozvolna potom navazují další projekty pro oblast automotive, kdy takovým tím top projektem dneska, top produktem pro nás dneska, jsou elektrická topná tělesa tištěná do aplikací ohřev kabiny v luxusních autech BMW a Ford. Kolik lidí firma zaměstnává a jaká je firmní kultura? Děkuji, paní redaktorko, za otázku. Zaměstnáváme k dnešku zhruba tady ve firmě Bakr Elektro 300 lidí, z čehož 260 jsou kmenoví zaměstnanci, 40 jsou agenturní zaměstnanci. A jak to bývá ve firmách, tak jsou zájmy samozřejmě společnosti a vlastníků společnosti na druhé straně zájmy zaměstnanců, a posláním nebo úkolem vedení společnosti je, aby ve finále byla harmonie těchto dvou zájmových skupin. Nejenom tedy je to záležitost zaměstnanců, kdy musí být zaměstnavatel pro ně atraktivní, zajímavý. Na druhé straně společnost vyhledává takové zaměstnance, kteří mají předpoklad být stabilními zaměstnanci a odvádí tu svou očekávanou práci pro zaměstnavatele. To je v té profesní rovině, ale samozřejmě děláme řadu akcí, aktivit, jak vlastně dát ten firemní tým, tu firemní kulturu dohromady, a to jsou záležitosti typu vánočního focení, zimního bruslení, různých výletů, společenských akcí a ve finále i třeba grilovaček, které jsou perfektním stmelovacím nástrojem. Společnost Bakr se zapojila do týdne poznání na Hlinecku. Co nabídne návštěvníkům, vezmete je i do výroby, a pokud ano, kdy se mohou přijít podívat? Tak aktivně jsme se zapojili do této aktivity s tím, že počítáme
A takto je to i v nějakých těch registračních podmínkách s termíny 24, 25, 26 září tohoto roku, kdy jsou vyčleněny časy pro organizované provázení výrobou, a to jak v té trubkové technologii, tak v technologii tištěných topných těles. Ty časy jsou v 8, v 9.45 a v 11.30. Převážná většina těchto termínů, ať už jsou obsazený nebo ještě volný, jsou míněny pro školní návštěvy s tím, že v ten čtvrtek 26. září máme vyčleněný čas v 11.30 pro širokou veřejnost a je možno se registrovat v registračním formuláři v systému MAS. Během exkurzí navštíví Bakr Elektro.cz také žáci druhého stupně a studenti třetího stupně. Co pro ně máte připravené, jak bude vypadat exkurze? Já si myslím, že bude velice zajímavá. Bude to nejenom prohlídka, vlastní prohlídka výroby, ale žáci, popřípadě studenti, budou mít možnost si i odzkoušet osobně některé výrobní operace. Následně budou začleněni do soutěže a na závěr každý z nich obdrží drobný upomínkový předmět. A koho byste chtěl během týdne poznání do firmy Bakr Elektro.cz pozvat? Je to otevřená akce, takže všechny, kdo mají zájem se podívat na výsledky, kterých jsme dosáhli během historie, jak jste říkala, od toho roku 2001. Ten pokrok, který v naší technologii nastal, je, myslím si, viditelný a mohl být právě tím, co by zajímalo třeba bývalé zaměstnance ETI, aby se přišli podívat, čeho se nám podařilo tady na Hlinecku dosáhnout. V pondělí 2. září čekal nejen prvňáčky první školní den v letošním roce. Svůj první den ve škole prožil letos v Hlinsku 123 prvňáčků a dalších 32 dětí předškoláčků nastoupilo do přípravných tříd na základní škole Ležáků. Děti šly do školy s úsměvem, vstávalo se jí moc hezky, alespoň to tvrdili panu starostovi Miroslavu Krčilovi, který je přišel spolu s panem Martinem Vtípilem z odboru školství pozdravit. Už od rána panovala v Hlinsku příjemná atmosféra, sluníčko svítilo a celé město projasnilo barevné oblečení a rozářené oči prvňáčku i jejich doprovodu. První školní den totiž děti nechodí do školy ani do třídy sami, je to slavnostní okamžik i pro jejich rodiče, prarodiče nebo sourozence a tak bylo ve třídách po ránu opravdu veselo. Některé děti se tu navíc potkali s kamarády ze školky, ze hřiště nebo kroužku, další prvňáčci se teprve seznamovali. Ve třídách si prohlíželi písmenka, čísla, obrázky i úplně nové školní pomůcky, které je budou spolu s jejich paní učitelkou první třídou provázet. Děti se posadili do lavic, paní učitelka je přivítala a hezký a ve zdraví prožitý školní rok jim přišli popřát také pan ředitel, pan starosta Miroslav Krčil, který dětem předal plavenky do bazénu a vstupenku do planety, a vedoucí odboru školství pan Martin Vtípil. A kolik dětí letos nastoupilo do školy? Na základní škole Reslova otevřeli dvě první třídy a přijeli 44 žáčků, do každé ze tříd bude chodit 22 prvňáčků. Na základní školu Smetanova přišlo 42 prvňáčků, do každé ze tříd bude chodit 21 žáčků. Na základní škole Ležáků přijeli celkem 71 dětí, do prvních tříd nastoupilo 35 prvňáčků, do první A 18 a do první B 17 dětí. Škola otevřela také dvě přípravné třídy, v každé z nich bude 16 dětí. Do speciální školy při základní škole Ležáků nastoupily dvě děti. Přejeme všem prvňáčkům, ať se jim ve škole líbí, ať se jim daří pěkně číst, psát i počítat. Ať si najdou dobré kamarády, ať jsou s paní učitelkou dobrou partou a ať jsou ve škole šťastní, zdraví a spokojení. V pátek 13. září se uskuteční v památkové rezervaci lidové architektury Betlém v Hlinsku Betlémská muzejní noc. Netradiční večerní prohlídka, včetně komentovaných prohlídek a workshopů s názvem Betlémská muzejní noc, se bude konat od 19 do 22 hodin. V průběhu programu bude pro návštěvníky ve večerních hodinách otevřen okruh Řemeslnická obydlí,
kde se seznámí s obydlím pilníkáře nebo ševce a také se dozví, co je to škapulíř, milodějné kvítí nebo klokočí. Večer bude zakončen houslovým koncertem. Vstup na program je zdarma. Více informací na www.nmvp.cz/Vysočina. 18. krajská výstava Pardubického kraje se soutěží mladých chovatelů se konala v Hlinsku v parku na Drahách v sobotu 31. srpna a v neděli 1. září. Chovatelská výstava se konala za podpory Pardubického kraje a města Hlinsko, tentokrát jako 18. krajská výstava Pardubického kraje. Její součástí byly expozice králíků českých strakáčů, velkých světlých stříbřitých, expozice holubů českých staváků a expozice klubu chovatelů holubů jílů a norimberských skřivanů. Součástí byla rovněž soutěž mladých chovatelů Pardubického kraje. Výstava byla doplněna o další ukázky zvířat, kozy, morčata, exotické ptactvo. Po oba dva dny probíhal prodej medu, cukrovinek, košů, sírů, květin pro byt i zahradu, chovatelských potřeb a dalšího sortimentu. Samozřejmě nechybělo ani chutné občerstvení. A co jste mohli během výstavy vidět? 171 chovatelů vystavilo 505 králíků 59 plemen a barevných rázů, 360 holubů 58 plemen a barevných rázů a ve 126 voliérách přes 360 kusů 74 plemen a barevných rázů drůbeže. V zadní budově areálu souběžně probíhala výstava exotického ptactva, která se rovněž těšila velkému zájmu. 106 vystavených zvířat změnilo majitele a stalo se tak posilou dalších chovů. Celou výstavu zakrmila firma s krmivy a chovatelskými potřebami Zverimex a já. Výstavu navštívilo přes 1100 dospělých návštěvníků a 500 dětí, které mají volný vstup. Putovní poháry starosty města Hlinska předával letošním nejúspěšnějším chovatelům pan starosta Miroslav Krčil. Putovní poháry získali za chov králíku Pavel Kopečný, za drůbež Jan Moravec a za holuby Pavel Nádvorník. Výstava probíhala v krásném prostředí městského parku na Drahách, počasí přálo a podle hodnocení jak chovatelů, tak i návštěvníků se opravdu vydařila. Ve čtvrtek 29. září se v Holetíně na koupališti uskutečnil 4. z 5 charitativních běhů ze seriálu Běžíme pro Vojtu a opět zde nechyběla velká běžecká komunita. Závod pořádal spolek Sport Pro 2020 a zúčastnilo se ho celkem 161 startujících, kteří podpořili a přispěli na Vojtu nejen ze startovného, ale také díky dobrovolným příspěvkům. Závod v Holetíně vedl převážně po zpevněných cestách a 4,3 km běžely všechny věkové kategorie. Nejrychlejšími v dětské kategorii byly Jakub Trdý s časem 17 minut 34 sekund a Ester Šťulíková v čase 20 minut 26 sekund. V kategorii dorostu byly nejrychlejší Jakub Uchytil s časem 16 minut 40 sekund a Natalie Fiedlerová v čase 20 minut 35 sekund. Nejrychlejšími dospělými běžci ve svých věkových kategoriích byli Petr Simon, Pavel Adel a Lukáš Havlík, který měl absolutně nejrychlejší čas, a to 14 minut 23 sekund. Mezi ženami pak ve své věkové kategorii vyhráli Petra Eliášová, Lucie Pekařová, Eliška Hitnausová a Lucie Fiedlerová, která byla svým časem 19 minut 46 sekund nejrychlejší ženou v cíli. Organizátor celého seriálu běhů Spolek Sport Pro 2020 by chtěl všem závodníkům poděkovat za jejich příspěvky a nasazení, také obci Holetín za prostory, dobrovolným hasičům z Holetína za pomoc na trati a také za sponzorský dar a fotbalistům z Holetína za občerstvení. Všichni jste pak srdečně zváni na poslední ze seriálu běhů Běžíme pro, který odstartuje ve čtvrtek 12. září z areálu Biotopu v Hlinsku. Start je již 17 hodin a je nutné se registrovat na běhy Hlinsko. To je pro tento týden ze zpravodajství vše. Na viděno u příštího vysílání.